Dobrý den, vážení diváci, vítám vás u dalšího tutoriálu. Dneska si povíme, jak jednoduše nastavit software MixVibes Home. Tady ten software je součástí takového balíčku s názvem UMix DJ Set. Ten obsahuje USB zvukovou kartu, zmiňovaný software, který jsem uváděl, to znamená MixVibes Home, a perfektní, opravdu perfektní sluchátka. Tenhle ten software slouží k tomu, abyste se pomocí svýho počítače stali DJem a mohli si vyzkoušet prostě takový ty triky, který můžete vidět z videa nebo prostě který znáte z písniček, různý přechody, různý kraviny, je tady toho opravdu strašně moc hodně. Protože se tady ty věcičky budu zbavovat, dělám tenhle tutoriál, aby si případný zájemce mohl nastavit tohleto zvukové zařízení a mohl zkoušet DJing. Takže prosím tě, USB zvuková karta, potřeba nainstalovat. V dnešní době moderních systémů stačí jenom vložit do USB zásuvky a automaticky se ti to nainstaluje. Do USB zvukové karty zapojím sluchátka a dále pak už musím nainstalovat tenhle software. Takže je to jednoduchý. Přejdeme tady na tu kolonku Options, Soundcard, Master. To je důležitý, to je jednička. Tady většinou bývá, nebo tam si zvolte to zařízení zvukový, který máte jako primární na přehrávání zvuku. Jo, tady výstupní číslo musíte nechat dvojku, protože budete mít výstup, nebo jakoby dva výstupy. Monitor. Monitor, to znamená odposlech, to znamená ty sluchátka, který budete používat jako správný DJ, abyste případně mohli udělat nějaký přechody a takový ty efektový blbosti. Takže tady je důležitý zvolit USB Sound Device. Pokud tady to máte nastavený, pokud máte dobře nainstalovanou tu zvukovou USB kartu, tak už vám nic nebrání pustit se do práce DJe. Tady ten tutoriál je jenom o tom, abyste věděli, jak to jednoduše nastavit, abyste mohli hrát. Já myslím, že to je všechno, pokud se vám to líbilo, dejte like, pokud se vám to nelíbilo, dejte dislike, pokud mě chcete odebírat, můžete tam dát ten zvoneček, když kliknete na ten můj ksichtík, budu jedině rád. Mějte se pěkně a čau.